že fixace bude končit zhruba 90 tisícím domácností. Což je dost, ale není to zase tak šílené číslo. Ten, kdo komu končí ta fixace, tak už to ví dávno a prostě ví, že ta hypotéka asi nebude zrovna nejvýhodnější. To znamená, udělá co? Pozbírá peníze po rodině, jaké má, bude šetřit, aby tam sypnul co nejvíc. Jo, takže aby ušetřil na té měsíční splátce. Samozřejmě bude spousta těch, kteří budou muset prodat, ale myslím si, že Češi i Slováci jsou prostě národy, které jsou hodně spořivé a když cítí problém, ty peníze od někud vždycky vytasí, prostě šíleně spoří, neutrácí a v tomhle jsme prostě jako národ výborní. Lidem končí fixace, třeba nejčastěji berou hypotéky na 5 let, to znamená, že koupili tu nemovitost před 5 lety. Jinými slovy, ta cena té nemovitosti ještě nebyla tak vysoká, jak byla třeba před rokem, před 2, 5, před 3. Jo, nevzrostla o tolik. Takže ta nová fixace, kterou by si dneska brali po těch 5 letech, a berme, že po 5 letech měli tu nemovitost třeba po 10 letech. Kdyby to bylo po 2 letech fixace, prvních 2 letech, teďka, ta splátka bude pořád hodně vysoká, protože ta částka bude pořád, ta dlužná, hodně vysoká. Ale kdysi ty nemovitosti byly podstatně levnější, takže v spoustě domácností končí sice fixace, ale ta dlužná částka nemusí být tak vysoká, protože ty ceny nemovitostí byly třeba o 50% levnější. Jo?